Vešplaveme. Ve vodě se koupeme. Ve vodě se koupeme. Na souši či ve vzduchu neklesáme na duchu. Předklon, záklon, hop a skok, hurá přes potok. Jo! To je paráda, je tu olympiáda. Nikdo doma neleží a každý soutěží. Jo! To je paráda, inu olympiáda. Nikdo to nevzává a každý vyhrává. Jo! To je paráda, je tu olympiáda. Nikdo doma neleží a každý soutěží. Jo, to je paráda, inu olympiáda. Nikdo to nevzdává a každý vyhrává. A každý vyhrává. A každý vyhrává. A každý vyhrává. V naší olympijské školce je to tak. Olympiádě zdar! A blížícím se prázdninám nazdar! Hlavně běhání, skákání, plavání, výletům a všemu letnímu sportování. I když my tady v kouzelné školce spolu s vámi sportujeme celičký rok, ne? Jenomže tyhle prázdniny budou olympijské, nebo nebudou, Majdo? To víš, že budou. Vždyť si tady o tom povídáme. A letos se konají tady v Evropě, ve Francii. A tam se v létě sjedou ti nejlepší sportovci světa. Třeba skokani. Nebo plavci. Nebo cyklisté. Nebo judisté. Nebo boxéři. Nebo tenisti, ping. No a další a další a no, myslím, že jsem na spoustu zapomněl. I když, Františku, je tam ještě jeden sport, o kterém jsme nemluvili a já si myslím, že by se vám mohl líbit. A jaký? No, nechte se překvapit, to vám prozradím po pohádce. Už nás nenapínej, Majdo, že já budu fotbalistou, to je jasné, ale čím budeš ty? Filipek říkal, že když jste posledně skákali, tak ti to moc nešlo. Ale no tak, náhodou existuje jeden sport, kde by se mi mohlo dařit. A to je moderní pětiboj. Cože to je? Moderní pětiboj. To je totiž sport, který spojuje pět disciplín dohromady. Pět? Pět tolik? No jistě, ještě existuje taky desetiboj. Ten zase spojuje deset sportů dohromady. Ano, ano, ale nám stačí ten pětiboj, Majdo, viď, abychom ho stihli. Ano. A jaké jsou tam sporty? No tak počkej, hele, já tady mám obrázky. Tak. Je, to poznám, to je běhání. Běhání, no, správně. Správně. Potom je to... Plavání. Výborně, Františku. Další... Střelba, střelba. Ano, střelba na terč. Jízda na koni. Ano, a šerm. Šerm je pátý. Teda, a to všechno musí umět jeden sportovec najednou. Budete se divit, ale musí. Teda, a vyzkoušíme si to, Majdo. Tak proč ne? Můžeme si to vyzkoušet třeba někde v lese. Půjdete s námi? Franto, poběž, rychle do lesa! Už běžím, běžím, Majdo, ale počkej, počkej, a kde máš koně a meče a ten bazén? Hurá! A jsme v lese! To je krása. Náš školkový lesní pětiboj může začít. Takže, Františku, jaká bude první disciplína? Ano, ano, disciplína první, jízda na koni. Výborně. Majdo, Majdo, vždyť nemáme koně. No, to sice nemáme, ale můžeme si na koníky zahrát. Jo! Podívej se, připravíme si překážky, protože v pětiboji se... skáče na koni přes překážky, tak já vemu tady klacek, jsem koník, jo, a skáču, a skáču, a skáču, a hop, a hop. Výborně, skáčeš jako šemík, Majdo. Jo. No jo, ale co plavání, jak v lese vymyslíš bazén? Jednoduše, projdeme se lesem a najdeme si nějakou louži. No, tak my tady v našem kouzelném lese žádnou louži nemáme, ale to je maličkost. Nám pomůže místo louže. Tady umyvadlo. To je jako louže, jo? A teďka si v lese najdeme buď kůru, nebo nějaký lísteček. A šup, a šup. Hele, máme dvě závodní lodě a foukáme schválně, kdo bude první.
Vítěz! A ještě pustíme kůru. Juhu, to byl fuk. Ty máš ty nejfanfárovštější nápady, Majdo. Ale co střelba? Přece nebudeme střílet. No to rozhodně ne. Ale vzpomeňte si na Runcajze. Ten měl žaludy. Já tu mám spousty šišek. Tak si vemu třeba 3. Tady mám košík jako cíl. Ano. A schválně, kolikrát se trefím. Držte mi palce. Schválně. A hod 1. Zásah. Hod 2. Zásah. Hod 3. Wow! Výborně. To je na medaili. Tak, teď už jsme jeli na koni, byli ano? jsme ve vodě, trefovali ano? jsme se šiškami. No a co ten běh? No to je úplně jednoduché. To prostě poběžíme po lesní pěšině až do cíle. Pozor, 3, 2, 1, vyrážím. Přidej. Teď je to do kopečka, teď je to zase z kopečka. Tady se to klikatí. Přidej. A jsem v cíli. Hurá. To je na medaili. Na další. A teď budeme šermovat. No to ne. V žádném případě. Ještě by si někomu, nejspíš tedy mě, vypíchl oko. Konec konců, šerm jako takový byl výsadou rytířů a princů. Já jsem rytíř. No vidíš. No tak co kdyby si se můj rytíři vydal třeba na zámek a tam tě čeká turnaj? Tak jo, už na ten turnaj běžím. Tak jste to viděli sami. Takový školkový pětiboj si můžete udělat kdekoliv, v lese nebo na hřišti, vymyslet si vlastní disciplíny. Je to prostě prázdninová zábava. A než se nám ten František vrátí z turnaje, tak se koukneme na pohádku. Tak dneska jsme si ukázali další sportovní disciplínu, která bude na olympiádě, a tou byl moderní pětiboj. Ovšem, na olympiádě bude těch sportů mnohem víc, tak se někdy na ně koukněte v televizi. Tak. A zatímco na olympiádě se rozdávají medaile, u nás se rozdává fanfárovská magnetická knížka, to je ona. Ano, a nám přišly obrázky, takže se na ní nejdřív podíváme. Počkejte, já si vezmu brýle, abych na ně lépe viděla. Ano, tak tady mě vidí, prosím, Anička, jako fotbalistu. Hraju tady se všemi svými skřítky z kouzelné školky. Děkuji ti, Aničko. Výborně, Aničko. Doufám, že tě nesklamu. Ne. Tady taky hraju fotbal. A tohle nakreslila, prosím, Viktorka Spíchalová. Je jí teprve 5 let. No, prosím. Ano. A tady Majda, opět fotbalista, tak mě ten fotbal asi nemine, dětská. A tohle namaloval Krištof. 3-0 si vyhrála, Majdo. No. Ale počkej, nezapomeň vybrat někoho, kdo dostane tuhle krásnou knížku. Tak kdo to bude, kdo to bude? Kdo to bude? Bude to zase fotbalista? Ne. Prosím, tady Eliška Filipová mě nakreslila, jak jsem vyhrála cyklistické závody a čekají tady na mě stupně vítězů. A já ti gratuluji, Eliško. Výborně, sláva výherci. A vy ostatní nebuďte smutní. Protože heslem olympijských her přeci je, to víme všichni, není důležité vyhrát, ale zúčastnit se. A to vy tady jste právě předvedli. Holky a kluci, uvidíme se zítra, zatím se mějte sportovně, krásně a fanfárově. Ahoj!